Už jdu, ještě minutku jenom. Pojďte dál, prosím. Dobrý den, Honzo, rád vás zase vidím. Dobrý den, pane generále, vítejte u mě doma. Tady je okay, můj skromný obývák, ale já ještě, než tak jako pořádně začnem, tak mám takovou vlastně důležitou věc na vás. A já jsem totiž, my to video pravděpodobně budeme vydávat až po prvním kole, takže musíme všechny ty eventuality do toho promítnout. Jo? Takže všechny věci, co se můžou stát, musíme do toho nějakým jako způsobem jako předtočit, aby jsme to pak mohli sestříhat podle pravdy. Tak a teďka bude první verze, že pan generál vyhrál už v prvním kole, měl 51% a stal se prezidentem v prvním kole. Tak. Dobrý den. Prezident se nemusí zdravit rukou. Ještě, aby to jako vás nemátlo, aby to nemátlo ani diváky, tak já vždycky tak jako mrknu, než řeknu něco, co jako se jako může stát a nemusí, jo? Jo, takhle. Takhle jako udělám, jako, jenom se na mě koukněte, ať to poznáte. Tak, tohle je Arnie z útulku Mléčný krok, což je útulek tady kousek od Prahy. A my jsme si domluvili, že s něma uděláme takovou menší spolupráci. Můžu vám, když tak? Jo, svěřte mi, svěřte. Takže ještě jedno, pokud chcete podpořit tenhle ten krásný útulek, tak se koukněte na jejich stránky, můžete si tam podívat na jejich nádherné kočičky, které hledají domov, jsou to hrozně hodný, vděčný kočičky a pojď. Hrozně dobře to tam vedou a je to fakt super útulek, takže jo, ahoj, tady je. My jsme trošku tady museli stlumit topení, protože vlastně i z politických důvodů. Tak tu deku tady vytáhnout, jo. Díky. Já mám dobrou tepelnou výměnu. Co tak normálně děláte, když jste u někoho tak na návštěvě? Tak většinou si povídáme. Něco si u toho dáme. Třeba kafe nebo skleničku vína. Děkuju, že jste to řekl. Na to jsem zrovna chtěl jít. No, ta je ze všeho nejlepší tady ta. Fakt? No jasně. Já to mám stejně. No. Já ji mám taky moc rád. Pardon, já to tady hodím někam do háje. A ještě třeba, co je podle mě super, když tak jako někdo sedí, že bychom si pustili nějakou hudbu třeba na pozadí k tomu? Jo, to je taky dobrý nápad. Mám se obávat, já nemám druhý oblek na převlečení. Ne. Já tady jenom. Ještě by bylo dobré udělat dírku z druhé strany. Fakt? Ono to potom dýchá. A teče to plynule. Jsou nějaký vojenský tady taktiky, mě neznámý. Tak dovolíte ještě, já jenom zkusím tu malou dírku tam. Uvidíte, že mám to podelí. Dobře, děkuju, tak to zkuste. Jo. Se tam potom takhle na druhou stranu jenom takhle píchnete dírku, tak máte, teďka tudy vám to krásně poteče a nebudete muset okay. S tím někde šplíchat kolem. Co na to říkáte? To je magie. Tak, úžasná káva. Jste se ještě nenapil, tak. No ale vidím, tak. Děkuji. No, sám bych lepší neudělal. Výborný. Je to takový prostě, nevím, kdybych zavřel oči, tak mám pocit, že třeba jim takový cukr jenom. Takový prostě takovou cukrovou pastu. No tak většinou je teda, že to je skoro samý cukr. Tady s tou čokoládou je to dobrý, zkuste. Já vám tady děkuju. Děkuji. Díky, pozor, hodím to mi to na sako. Jo, pardon. Já mám, děkuju. Nechodím do KFC a McDonald's, když spěchám a není třeba na dálnici nic jiného, tak se tam zastavím, ale nechodím. Takže spíš McDonald's. Ale pravidelně tam nechodím. Tak to mě překvapilo. Ale je vidět, že hodně, jak se říká, ve vší úctě trošku převlíkáte ty kabáty, protože vlastně před rokem 89 jste byl členem KFC. No, tak jak to říká náš současný prezident, jenom blbec nemění názory, že jo? Tak a teďka to tam musíte nějak prostě dát, aby tam byly čtyři vedle sebe vaší barvy. Mhm. Cože já se budu samozřejmě snažit zkomplikovat. Jo. Vidíte to prostě, generál rozmýšlí své tahy dopředu. Vyhrál jsem. Krása. Ono, mě hrozně překvapilo, vlastně, teď jsem vyhrál já, ale vy jste vyhrál v podstatě tu debatu před tím prvním kolem, co byla na začátku ledna, že byla ta velká debata před tím prvním kolem.
už byla samozřejmě, tak vy jste ji vyhrál. A to mě vlastně překvapilo, že jste to jako zvládl, protože jsem pak slyšel z vašeho okolí, že vy jste na tu debatu jel autobusem a bylo vám strašně špatně z té cesty, až jste se poblinkal před tím vysíláním ve studiu a přesto to nikdo nepoznal a byl jste úžasný v té debatě. A tohle jsme probírali už na Lysé hoře a já v autobuse nikdy takovýhle problémy nemám. Já chápu, že to nemůžete přiznat na kameru, ale jenom jsem vám chtěl jako mimo záznam takhle říct, že máte můj respekt, že jste to zvládl úplně jako bez chybičky a že jste jako, že na vás vůbec nebylo poznat nic, ani jako město je takový flexic na košili, ale to bylo vidět pouze, pokud máte třeba televizi s větší uhlopříčkou, jinak ne. Tak dobře. Co třeba vy jako oblíbený vaše zvíře je jaký? Pes. Pes? Mhm. Vy teda jste schopen cokoliv udělat, abyste vyhrál, vidím. Já jsem myslel, že je to lev. Že to je symbol váš. Lev je symbol. Ale doma ho mít nemůžete, že jo? Děkuji, ale tak máte podobné vlastnosti jako ten lev, že jste takovej statečnej, vznešený nebo jako takovej majestátní. Myslíte, že máte, jsou tam nějaké spojitosti s lvem a váma? No, já myslím, že jsou tam některé drobné podobné rysy. Když se takhle podíváte a trošku přimhoříte oči, tak byste je tam třeba mohli vidět a tím se možná inspiroval grafik, když tvořil to naše logo. On třeba lev je zvláštní tím, že on má vlastně pohlavní styk jenom 10 vteřin. No ale za to 40krát za sebou. 100krát klidně. No. A je vám to blízké, nebo ne? No, já bych řekl, že v tomhle si podobní nejsme se lvem určitě. Máte rád videoherní hry? Já ne, nehrál jsem je už aspoň kolik takových 30 let. Bacha, nepřátelská helikoptéra. Hele, on se vzdal. Ne, aha, on umřel, ježišmarja. To je trapas. To se stane někdy. Na té hře je dobrý, že v podstatě můžete kdykoliv přejít do toho nepřátelského týmu a nic vám za to nehrozí. Důležitý pro vás otázky, abychom taky trošku byli výchovní a takovéhle věci, aby jsme jako odhlili, jestli byste byl dobrý jako prezident. Prezidentské pravomoci. Já jsem si je nechal vytisknout tady, takže bych část, když tak vždycky přečetl, pak jsme to společně okomentovali, jako co na to, co vy na to. Tak jo. Takže je to část prezident republiky. Prezident republiky. Článek 54. Prezident republiky je hlavou státu. To tak je. S tím jsme v pohodě. Prezident republiky je volen v přímých volbách. Jasně. Prezident republiky dohlíží na to, že hráči se pohybují pouze pomocí driblingu. Při němž hráči jednou rukou odráží míč od podlahy. Pokud hráč z driblingu chytí míč oběma rukama, musí stát a již se nesmí rozběhnout dále. S míčem v tomto případě musí vystřelit na koš nebo přihrát spoluhráči. To by asi platilo pouze tehdy, kdyby prezident byl zároveň jako rozhodčí v basketbale, ale jinak asi ne. Zpochybňujete ústavu, nebo co je teď za problém? Tenhle ten článek, ten asi mi nezbýde nic než zpochybně, to opravdu. Pokud bude Petr Pavel prezidentem, tak na hradě se driblovat nebude. Slyšíte to u nás jako první. No ale stejně jako ten prezident, já nevím, tak potřebujeme vůbec prezidenta, co? Co ten prezident vlastně dělá? Teď, já nevím, posledních 10 let vždycky jenom šel někam do televize, někoho tam urazil, smál se vlastním vtipům, prostě furt dokola. O čem to je prostě? Co kdybychom jednou měli prostě normálního, slušného, fungujícího prezidenta, který je fakt hlava státu? Co by takový prezident mohl dělat? No toho je spousta. V podstatě téměř všichni. Já jsem to řekl schválně, abyste teďka mohl říct jako nějakou tu svoji vizi. Jako. No. Aby to působilo přirozeně. Já jsem Petr Pavel, prostě řád a klid a jeden prostě. A takhle abyste mohl teďka říct ten svůj claim, jako abych vám dal taky prostor. A to nejde takhle říkat. A jak to? Tak jako přece se člověk nemůže takhle chválit sám. A já zase taky nemůžu říct prostě volte Petra Pavla, jako to by mě všechno zničilo moje kredibilitu, tak musíme nějak společně. Tak jinak, já trošku tak, jako abyste mohl jako pokorně odpovědět. Je tady někdo, kdo by se byl ochoten zhostit toho úkolu, kdo by byl schopen sloužit naší zemi dalších 5 až 10 let? Je tady někdo takový? No, tak já mezi současnými kandidáty třeba vidím jednoho,
který strávil celý život v armádě, sloužil v mezinárodních institucích, pracoval v nejvyšší vojenské funkci v NATO. A cože? Myslím, že tohle by byl dobrý kandidát. Počkat, to mi minule Hilscher zatajil tohle všechno. To jsem ani nečekal, že to tady bude takový příjemný u vás. Jo, zkouška z angličtiny. A sakra. Tak, jdem na to. Bude to jednoduché. Já se vás zeptám otázku anglicky a vy anglicky odpovíte. OK? OK. What you favor type dog? What you favor type dog? Máte takovou zajímavou angličtinu. No tak ale hlavně vy máte češtinu, že jo? Takže anglicky jsme se říkali. Já řeknu anglicky a vy česky. What you favor type dog. What you favor type dog. Aha, takže vy jste jako já za těch 30 vlastně, let jste se prolhal až na vrchol na to bez angličtiny? Já jsem to takhle teďka jako úspěšně předstíral, koukám. Dobrý. A ke skutečné angličtině jsem se ještě nedostal asi. Tak škoda, že to vůbec nepíše, teď zde jenom rychle napíšu jenom. Nekoukejte se, prosím. Já jsem koukal, že se bych vám měl půjčit nějakou lepší tušku, ale asi ne. Jo. Tak, je to. A teďka můžete něco napsat tady mně. Může to nalepit? Mm-hmm. Tak jo, pacha. Tak. Jo, to máte hrozně nalakovaný ty vlasy, dobrý. Já právě nemám vůbec nalakovaný vlasy. Jo. Tak, dobře. Mm-hmm. Tak, dobrý, výborně. To se tam musí odlepit, jak kdyby ten. Jo, takhle. To jste udělal. Takhle. No, jo. To je potřeba říct. Já se nebudu koukat. Je to tam pod tím lepivý? Jo, je to tam pod tím hodně lepivý. Tak. Dobrý. Au. To bylo určitě omylem. Jsem osoba. Už máte nějaký problémy jako s vnímáním sebe sama? Nebo jsem živá osoba. Tak to je trochu to už je na psychiatra, když je takovýhle věci, jako se mě ptáte. No je pravda, že? No někdy mám trochu o tom pochybnost. Ano, ne. Někdy mám pochybnost, jestli jste živá osoba skutečně. A to mě neposune dál, to musíte mi říct ano nebo ne. Mám pocit, že mě to až, že, no, mám pochybnost, to je odpověď. No, ale takhle se neposunem teda. Ale nemusí být všechno podle vás. Demokracie je diskuze, to by vám mělo být známo. Takže jsem pochybná osoba. To jste řekl vy? Ne, to jste řekl vy? Ne, tak já občas pochybuju, jestli jako je to reálná osoba nebo ne, protože jsem nikdy je neviděl, ale za to vidím úplně všude. Jo, takhle. Jenom, a mohli bychom si jako tykat? Jako v té postavě? No, proč ne? Jo? No. Mívám zářivý úsměv? No, můžeš se kouknout jenom? Jo, no tady něco. Hmm. Tady. Tak jindy, no. Ale jinak dobrý, no. Jo? A teď se tam já, tak třeba, kdybychom třeba spolu šli na rande, co tak očekáváš, že bych jako bych vybral za místo, tak? Co by mě se dělo? Něco hodně divného. Třeba hřbitov. Já jsem Miloš Zeman. Nebo mně se na tobě líbí, že nevím vlastně, co mám říct, co se mi na tobě líbí, asi nic. Třeba, že jsem empatická.
No to se mi na tebe zrovna nelíbí, jo, ale... tak já nevím. Co na mě oceňuješ nejvíc? Třeba modní kreativitu. Na mě? No jo. Ty brďo. A třeba, kdybych se stal prezidentem, jako ta postava já, tak... co by se dělo třeba? To by se děly věci. Modní kreativitu. Jsem ta manželka Andreje Babiše, nebo... Co? Ne, to ne. Tak já nevím, umím píst Vánočku? Při všem, co nevím, ale spíš očekávám, tak ne. Já nevím, tak mě poraďte někdo, vy to víte všichni, tak mě... Něco... Teď už ale bych se zase jo, tak jo, mohla zeptat já. No, tak vždycky středem tak. Pozornosti. Jsem z Brna? No, myslím, že z Kuřimi, takže bacha. Tak jsme doma. Mhm. Nechci to říct nahlas. Tak v tom případě to nevyhrajete nikdy, ale... DN. No, jo, jo, jo. Tak. A proč to nechcete říct nahlas? Se bojíte to říct? Tak jsem ta duše. Jo, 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 tak. Správně, jo, dobrý. A jsem žena nebo muž? Já, muž. Tak já nevím. Jan Špaček? Je to tak. Ty brďo! Tak. Vy jste takový hrozně klidnej. Říká se to o vás. To byl Miloš? Ne, vlastně teď už nehádáme, že jo? Nezamírá. Pořád nic. Pořád nic. To je Kung Fu Panda, je to trochu zesílím. Takže chcete hrát za NATO nebo za Čínu? Rodiče mi uvařili na oběd párek s bramborovou kaší. Já jsem z toho zvracel dva dny. A nebo to byl možná kostelecký párek? Přesně, politika prostě je špinavá hra, ale fair enough, se ve druhém kole jako... Danuš Nerudová už je zpátky v Brně, takže... Můžem teďka, můžem trošku jako chlapsky si pohovořit. No. Co vás tíží, Honzo? Říkejte. Ta věc je taková, že prostě, já nevím, tak vlastně stalo trochu jako špatný, že jsme se prostě teďka 3 měsíce neviděli a jako, že jsme se bavili na té Lysí hoře a v pohodě a pak, že se jako ještě dáme vědět a někam zajdem nebo něco prostě a já nevím a pak se prostě neozvete 3 měsíce prostě jako, jak je rok dlouhej skoro a co si pak já mám myslet prostě, jako je to strašně zvláštní, já nevím prostě a teda jako a prostě jsem... No a to už tak v životě je, ale... Ale je tohle prostě dobrý příklad prostě pro lidi, že se takhle zachovají, prostě otočí zády k sobě, tak jako sobecky, jako sorry, ale prostě já jsem to fakt strašně mrzelo a prostě jsem si říkal, jak lidi se ozve a zase jsem se musel prostě ozvat já prostě a... No to si představte, že třeba svýho syna jsem neviděl skoro půl roku. Mezi chlapy to takhle funguje prostě. Mezi chlapy stačí podání ruky a dobrý slovo a nemusíme se vidět klidně rok a bude to pořád stejný. Já od vás prostě... Vyžaduji omluvu. Já vyžaduji omluvu za to, že prostě to se mě neozval, že jste prostě ani nenapsal mě nic, jak se mám, aspoň byste mi napsal z SMS-ku, jak se mám v pohodě a vyložně jste mě takhle prostě ghostnul, úplně absolutně ghostnul. Takže já teďka po vás vyžaduji, abyste se mi omluvil za to. Honzo, v tom případě je mi to opravdu líto teda, jestli se to dotklo. Vím, že jste citlivý člověk a určitě to napravíme a já se teda ozvu dřív. A omlouváte se? Omlouvám se za to, že jsem vás takhle uvedl do citově nekomfortní situace. Pohodě, tak děkuju. Tak já to beru. Omlouva je přijata, děkuju. A... Děkuju. Ne? Tak jenom. Tak jo. Díky moc. Ještě jednou. Ať se vám daří. Díky. Zpravil jste teďka u mě hodně, takže je to v pohodě mezi náma.